Nic důležitého, dobrého nebo špatného se u nás neuskuteční bez dýmky. Jestliže člověk zabil kmenového bratra, ať už ze vsteku nebo nešťastnou náhodou, potom se posvátný kruh přetrhl a všechen lid postihla rána. Vrah uviděl odraz tváře své oběti ve vodě, kdekoliv se napil. Pokud došlo ke krve prolití, pak jen obřad rozvázání s posvátnou dýmkou mohl přinést lidem do duší klid a mír a smířit zúčastněné rodiny. Když něčí slova vyvolala pochyby, mohl dotyčný nabídnout, že kousne do nože. Pokud to udělal, lidé hned věděli, že mluví pravdu, protože kdyby se jeho rty poté, co řekl něco nepravdivého, dotkli železa, stihlo by ho neštěstí. Už hezkou řádku let jsem o nikom, kdo by kousl do nože, neslyšel. Zdá se, že už na to lidé nevěří. Dýmka je ale něco jiného. Nikdo není takový blázen a byl hal, když se kouří dýmka. To by ho jistě zabilo. Tomu věříme i dnes. A dýmka se musí kouřit správně. Každý musí sedět na svém místě v kruhu, Dýmka se předává po posvátným způsobem ze světla do tmy, protože je to náš oltář. Zatímco v kostele bílých sedí každý jeden tady, druhý tamhle jako v kavárně. Můj dědeček říkával, země je rudá, krev je rudá, slunce při západu i východu je taky rudé a naše těla jsou rudá. A měli bychom kráčet po červené cestě, Dobré severojižní cestě, která je stezkou života. A tak tedy indián a červený dýmkový kámen patří k sobě. Lom v Minnesotě je jediné místo, kde se tenhle posvátný kámen nachází. Dneska je to národní památník. Ale my indiáni tam pořád ještě můžeme přijít a červený kámen, ze kterého děláme hlavičky dýmek, si nakopat. Lom leží přímo v srdci staré siúkské země. Naše východní kmeny, Vachpetoni, Sisetoni a Vachpekuti, obývali tu půdu do roku 1851, kde byli donuceni ji přenechat bílým. Ale máme smlouvu, podle které tam pořád ještě můžeme chodit pro posvátný kámen. Za starých dob se vyráběla dýmka náležitým způsobem. Očistil ses? a zhotovil si tabákové obětiny pro duchy. V lomu jsou tři velké vstyčené balvany. Říká se, že to jsou dávní indiáni, kteří skameněli. A tady si položil tabákové balíčky a třeba i ptačí péro. Jakmile si kámen nakopal, začal se smodlit. Vzory vyřezávané do hlavičky to byly také modlitby. Takto vyrobená dýmka měla sílu. Dneska se dýmky vyrábějí na kšeft, strojově a vrtačkou. Dají se snadno zhotovit. Příliš snadno. V těch dýmkách je ale málo síly. Lom je teď pěkně upravený, jsou tu udržované trávníky s rozstřikovači a muzeem. Když tam vejdeš, reproduktor tě vypráví o bílé byzoní ženě a další indiánské legendy, všechno hezky pomíchané, a ozve se vrčení, jak se začnou promítat diapozitivy. Provázejí tě tam průvodci v uniformách a vysvětlují turistům význam dýmky. Jak vůbec můžou vysvětlovat něco, co sami neznají? Všechno je tu velice čisté, včetně fontánek s chlazenou vodou a splachovacích záchodů, ale já zavřu oči a snažím se představit si to místo, jak vypadalo před vším tím upravováním a zkrášlováním krajiny. Jeden můj přítel, mladý medicinman, přišel do Lomu a zprávce parku mu řekl, že si může vzít půl kila kamene za dolar jako zvláštní pozornost, protože je indián. Přítel se rozuřil. Ne kvůli penězům, chápej, ale obořil se na něj. Já jsem Sioux, tohle je moje země, můj dýmkový kámen. Vezmu si ho a platit nebudu. Opudál stál jiný chlapík, který sám vypadal jako indián. Bez problémů řekl a odvedl mého přítele na místo, kde se žíla dýmkového kamene táhne jako dlouhý červený had. A že si se svolením zprávy národního památníku může nakutat kolik chce. Přítel se vrátil se sudem plným kamene. Jsou to malá vítězství, která dneska musí udržovat naši morálku. V tvé knihovně jsem našel starou knihu od George Catlina, vytištěnou před více než stolety. Rád si v ní listuju a prohlížím si ty vybledlé, zažloutlé a zahnědlé obrázky. Narazil jsem tam na místo, kde autor popisuje, jak ve třicátých letech navštívil lom dýmkového kamene. Byl nejspíš první běloch, co ho uviděl. Svým způsobem to byl taky první turista a musel s námi hovořit přes tlumočníka. Pár věcí pochopil špatně – Možná, že ani ti tlumočníci nebyli z nejlepších. Ale Ketlin byl umělec a měl oči otevřené a některé věci trefil skoro správně a nějak to odpovídá tomu, co víme my, Indiáni. V podrobnostech se možná dost mýlí a když si není něčím jistý, skryje to zapříval slov. Ale pod tím vším vidíš, i když velmi slabě, prosvítat hlavní myšlenku dýmky. Ketlin věděl například, že kámen je maso indiánů, slyšel o povodni, která proměnila lidskou krev v dýmkový kámen. Vyprávěli mu taky, že v dávných dobách hnali bizony kolem těchto skal a že se jejich krev proměnila v dýmkový kámen. Od našich lidí jsem tohle nikdy neslyšel. Ale ten, kdo tohle Ketlinovi před 140 lety řekl, Věděl, že indián, bizon a dýmka jedno jsou. Jeden siúkský válečník Ketlinovi řekl, že ten rudý kámen je částí jejich těla a že by pro Bělocha bylo zlé, kdyby ho odnesl. V jejich těle by zůstala díra a nikdy by z ní nepřestala vytékat krev. Jiný indián mu řekl: Tuto červenou dýmku dala rudým lidem velký duch je částí našeho těla a je posvátná. Víme, že běloši jsou jako veliký mrak, který stoupá na východě a zakryje celou zem. Víme, že se zmocní naši země. Ale tohle místo si chceme udržet. Kdybych tenkrát žil, asi takhle bych mluvil. Ketlin se taky zmiňuje o nádherných ptácích, kteří prý jednu dobu v lomu hnízdili, a podle toho, jak je popisuje, se zdá, že myslí Vakin Nian, hromové ptáky. A zase, podle toho, co já vím, hromoví ptáci s dýmkou nesouvisejí. Ale to jenom ukazuje, že o tomhle místě kolovalo za starých byzoních časů spousta legend. Někteří naši starší lidé dosud říkají, že ve skále sílí přízračné lidské duše, dlouhé jako prst. Velice hbité a těžko k zahlédnutí. Kmen Omaha měl o tomhle lomu svou legendu. Říkají, že kdysi žila jedna omažská žena jménem Vahegela. Byla vdaná za siúkského válečníka. Jednoho dne se náhle ocitla tváří v tvář Bílému Bizonovi šla za tím posvátným zvířetem jako v tranzu. Sledovala, jak bizon vykopává kopytem velké kusy červeného kamene a hned se dovtípila, že to jsou skamenilá těla jejich předků. Tak ten lom objevila. Siuxové a Omahové byli nepřátelé, ale dohodli se, že spolu na tomhle posvátném místě nebudou nikdy bojovat. Země náležela Siuxům. Ale kámen patřil všem indiánům, kteří uctívali dýmku. Před rokem jsem se zúčastnil schromáždění mnoha kmenů, které mělo posílit jednotu mezi námi indiány. Měl jsem sebou svou starou dýmku, kterou používám už přes 30 let. V noci, chvíli před rozedněním, jsme měli dobrý obřad a mojí dýmku kouřilo 54 kmenů. Zapálil jsem ji pro ně. Kouřilo ji 161 lidí a ani jednou nezhasla. Vydržela žhavá po celý obřad. Přítomní medicin mani dýmku pozvedali a modlili se k velkému duchu ve vlastních jazycích, kterým jsem nerozuměl. Ale na jiné úrovni jsem jim rozuměl moc dobře. Dýmka nám dala společný jazyk a společné myšlení. Někteří reporteři se to snažili vyfotografovat, ale ani jeden snímek nevyšel. Tam, kde měla být na fotce dýmka, byla vidět jen bílá šmouha, něco jako mlha. Ta stará dýmka tehdy nechtěla, aby ji někdo fotografoval. Hodně mužů v našich rezervacích má svou vlastní dýmku. Nebudu spokojený, dokud nebude mít dýmku každá rodina. Sioux bez dýmky je jen poloviční indián. Jen půlka člověka. Z posledního člověka jménem Jelení Hlava přešlo opatrování dvou našich nejposvátnějších dýmek na Stanleyho dívajícího se koně, a jeho syna Orvala, kteří patří ke klanu Jelení hlavy. Orval je v té rodině 19. v řadě opatrovníků dýmky. Velmi málo lidí, dokonce i z našeho kmene, vidělo ty dvě dýmky rozbalené. Ta dvě posvátná dědictví může člověk spatřit na nejvýš jednou za život. Byl jsem jedním z mála mužů, co měli tu čest držet ty dvě dýmky a modlit se s nimi. Od základu to změnilo můj život. Jednou v zimě před mnoha lety, když jsem byl ještě mladík, jsem vyrazil na sever do Green Greengrassu, kde, jak jsem se doslechl, opatrovali dýmku bizonního telete. Něco mě k tomu ponoukalo. Nějaké hlasy mi říkali, že se s touhle posvátnou dýmkou musím pomodlit. Jako by se mě zmocnila nějaká síla, která se mě ani nezeptala, chceš to udělat. Byl jsem jako auto. Někdo seděl za volantem a já jsem jel. Cesta byla náročná. Zuřivý vítr, sněhové vánice, ledový mraz. Sníh byl zledovatelý a leskl se jako sklo. Myslel jsem si, že strážcem dýmky je muž, ale ukázalo se, že je to žena. Paní Jelení Hlava, starší sestra náčelníka Jelení Hlavy, který dýmku opatroval před ní. Lidé mi říkali, jestli chceš tu ženu ještě vidět, tak si pospěš, protože umírá. Ve sněhové bouři jsem dorazil k jejímu srobu. se seděla na podlaze uprostřed místnosti byla kost a kůže, tak křehká, že by ji odfoukl závan větříku. Rty měla úzké a tak suché, že se jí je musel nablhčit mokrým hatříkem. Když jsem jí tak viděl, říkal jsem si, že jí zbývá tak den, dva života. Viděl jsem, že její srub je přichystaný k obřadu. Na zemi peliněk, jalovec, sladká tráva a podobně. Kdo tady dělá obřad, zeptal jsem se jí. Ty, odpověděla. Měla jsem vidění, že z jihu přijde mladík a vylečí mě. Neznám tě, nikdy předtím jsem tě neviděla, ale jsi to ty. Ze všech mých vnoučat se staly křesťané a už se neřídí starými tradicemi. Zítra přestane padat sníh a slunce víde v plném jasu. Bouře přejde a celý kraj, celá země se bude třpitit. Pokud se tak zítra stane, přijdeš sem. Ukážu ti posvátnou dýmku bizoního telete. Budeš se s ní modlit a vyléčíš mě. Buď tady za východu slunce. Vrátil jsem se do domu v Green Grassu, kde jsem měl známé, kteří mě u sebe nechali přespat. Říkali mi, děláš ze sebe blázna. V rádiu hlásili, že vánice budou řádit dál a nepoleví tahle sněhová bouřka bude trvat nejméně týden. Vítr opravdu skučel. Obcházel kolem domu a jako nějaký špech zkoušel dveře a okna. Najednou jsem se ve tmě před úsvitem probudil. Podivil jsem se, co mě vyburcovalo ze spánku. Pak jsem si uvědomil, že to bylo to ticho. Bouřka ustala. Všechno utichlo. Neslyšel jsem jediný zvuk. Vstal jsem, napil se vody a vyšel ven. Nikde žádný pohyb. Bylo to, jako by se všechno na zemi zastavilo. Ucítil jsem, že se oteplilo, vycházelo slunce. Bylo velké a rudé a zářilo tak jasně, že jsem musel zavřít oči. I když jsem se nedíval přímo do něj, nutilo mě mhouřit oči. Sníh se odrazem slunce zabarvil do jasné rudé. Třpitil se. Miliony a miliony krystalů zářily a v každém z nich bylo slunce. Při každém kroku sníh křupal, jako když rostloukáš vajíčka. Byl to jediný zvuk, který jsem slyšel. Když jsem dorazil ke srubu paní Jelení hlavy, seděla zase uprostřed místnosti a čekala na mě. Místnost byla provoněná kouřem zapálené sladké trávy a jalovce. Ten srub už byl posvátný. Sedl jsem si na západní stranu. Všiml jsem si velkého plátěného rance, asi velikosti člověka, svázaného jako juví pivič háša. Stařena mě požádala, aby ho rozvázal. V ranci bylo sedm nevydělaných kůží. Bizoní kůže, jelení kůže, a červený a modrý flanel. Odmotal jsem poslední vrstvu a přede mnou ležela tehýnčala hůhů čanonunpa, dýmka bizoního telete. Pro mě nejposvátnější věc na světě. Byl tu ještě jeden ranec a ten jsem taky rozbalil. Obsahoval druhou posvátnou kmenovou dýmku z červeného kamene. Tahle byla velikánská. Dýmka bizoního telete byla malá. Paní Jelení hlava mi nařídila, abych obě dýmky vzal do rukou, tu menší nad tou větší. Takóža, vnuku, řekla potom. Modli se s nimi. Měla jsem vidění, že přijdeš a teď si tady. Dýmku vždy předávej doleva a vždy ji ber do pravé ruky. Podávej ji od srdce, Drž hlavičku k srdci, nechej k sobě přijít ducha. Stařena se mnou mluvila lakocky, tajným jazykem, kterému jsem rozuměl jen já. Držel jsem dýmky, jejich hlavičky byly mým tělem. Troubel představovala všechny generace. Cítil jsem, jak moje krev proudí do dýmky, cítil jsem, jak se vrací, cítil jsem, jak mi v hlavě koluje jako nějaký duch. Cítil jsem, jak mi dýmky v rukou ožívají. Cítil jsem, jak se hýbají. Cítil jsem, jak z nich do mého těla proudí síla a celého mě vyplňuje. Po tvářích mi tekly slzy a hlavou mi blesklo, co ta dýmka znamená. Díky dýmce bizoního telete jsem poznal sám sebe i svět okolo. Vyléčila slepotu mého srdce a já jsem uviděl jiný svět, za každodenním světem zelených, žabých kůží. Pochopil jsem, že dýmka je můj kostel, kousek kamene a dřeva. Ale pokud budu mít tohle, nebudu potřebovat už nic jiného. Věděl jsem, že v téhle dýmce se skrývají všechny síly přírody, že jsem v ní i já. Poznal jsem, že když dýmku kouřím, jsem středem všech věcí a odevzdávám se velkému duchu. A že každý jiný indián, který se kdy bude modlit se svou dýmkou, se bude cítit stejně. Věděl jsem, že vypouštěním kouřek obloze taky vypouštím něco ze sebe, co si žádá volnost, a že tím dělám radost všem rostlinám a zvířatům na zemi. Tomu všemu jsem porozuměl jen svým srdcem a krví, nejspíš stejně jako věcem rozumí zvíře, ne hlavou a přemýšlel jsem o tom řadu let. I dnes po takové době mi vzpomínka na tu chvíli nedávno si spát. Najednou mi došlo, že jestli svůj dech smísím s posvátným kouřem, smíchám ho taky s dechem všech živých stvoření na zemi. Taky jsem si uvědomil, že žár v dýmce je posvátný oheň velkého ducha. Ten samý oheň, který je na slunci. Věděl jsem, že v té dýmce se všechny malé věci spojují do jedné a vytvářejí celek. Napadlo mě, že pokud někdy pochopím všechno, co dýmka znamená, pokud pochopím všechny symboly, co se v ní ukrývají, teprve tehdy plně poznám, co znamená být Indián, co znamená být sám sebou. Pořád ještě to nevím. Pořád ještě se učím. Možná to jednoho dne přijde. Těžko hledám slova pro myšlenky, které mě tenkrát napadaly. Porozumění a zmatek, smutek a štěstí všechno dohromady. Ani neumím popsat sílu, která do mě z dýmky proudila a probouzila mě. Nedokážu to. Jediné, co jsem věděl, když jsem ty dvě dýmky držel, bylo, že mi to mění život. Moje modlitby museli paní Jelení hlavě pomoct, protože se zotavila a žila ještě hezkou řadu let. Před odchodem mi řekla, že nějací bílí lidé od vlády jí jeden ranec s dímkou vzali, ale dostali strach a přinesli ho zpátky. Asi je budu muset zakopat, aby se nedostali do nepravých rukou. Taky mi řekla, Přijde doba, kdy Indiáni s tou posvátnou dýmkou zase povstanou, kdy ji všichni budou kouřit. Po více než 30 letech, když se 54 kmenů modlilo s mojí dýmkou, se mi slova té stařeny znovu vybavila. Byla opravdu vagán a měla sílu vidět dopředu. Také mi dala tetování, a k němu tajné jméno. Po staré paní jelení hlavě zdědil vaky s dýmkami Stanley dívající se kůň z kmene bez luků. Ale podle mě dýmka bizoního telete náleží všem siouxům. Patří papům ve standing kroku, lidem sedícího víka a oglalům v Pine Ridge, kmenu šíleného koně. Náleží ohenun pům dvěma kotlíkům, kteří s námi sdílejí rezervaci a kteří dostali své jméno, když vyhladověli a na pokraji smrti našli vak z nevydělané kůže plný masa, co stačil na dva kotle. Patří i si hasapům, siukským černonožcům, kterým se začernili mokasiny, když museli kdysi dávno putovat kilometry prérý se žehlou požárem. Patří mým lidem, minikončům, těm, kteří sázejí u vody a v širším slova smyslu patří všem indiánům na tomhle želvým kontinentu. V roce 1969 jsme si my, siukští medicinmani, mysleli, že přišel čas vaky rozbalit. Ale když se to rozkřiklo a proslýchalo se, že přijedou televizní štáby a budou nám nabízet peníze za výhradní práva, jak tomu říkali, tak jsme si to rozmysleli. Zachovali jsme se jako cizí kůň. Když se přiblížíš až k němu, uteče. Myslím, že proto máme dobré důvody. Vrátili jsme rance do úkrytu a rozešli jsme se do svých domovů, aniž jsme dýmky viděli. Přijde den, kdy je zase rozbalíme. Ale musí to být ten správný den, a ti, co přijdou, musí k tomu mít správný důvod. Až ten den přijde. Budeme to vědět. Musíme se snažit používat dýmku pro lidstvo, které je na cestě k sebezničení. Musíme se snažit dostat zpátky na červenou cestu dýmky, cestu života. Musíme se snažit zachránit bílého muže před ním samým. To se může podařit jen tehdy, pokud budeme my všichni, indiáni, stejně jako ostatní, sami sebe vnímat jako součást téhle země, ne jako nepřítel z vnějšku, který se jich snaží vnutit svou vůli. Neboť my, kdo známe význam dýmky, taky víme, že jakožto živé součásti země ji nemůžeme jakoli uškodit, aniž ublížíme sami sobě. Možná, že pomocí posvátné dýmky můžeme zase jeden druhého naučit vidět skrz ten mrak znečištění, co nám politici, průmyslníci a technokrati předkládají jako skutečnost. Pomocí dýmky možná dokážeme uzavřít mír i s naším největším nepřítelem, který přebývá hluboko v nás. S dýmkou bychom mohli všichni zase vytvořit kruh bez konce. Když se Indián modlí, nepředčítá spousty slov z knihy odříká jen krátkou modlitbu. U dlouhé modlitby ani sám neporozumíš tomu, co říkáš. A tak to poslední, co tě můžu naučit, pokud se chceš učit od starce, co žije v polorozpadlé chatrči, od člověka, co šest let navštěvoval třetí třídu, je modlitba, kterou odříkávám, když se snažím přivolat vidění. Vaghán tánka, tunkášila, Unšimala. Dědečku duchu, slituj se nade mnou, ať můj lid může žít.